Takže čau lidi, tady je Liker a já vás vítám u dalšího videa. Lidi, dneska tu máme poslední díl z Raťafáka. No konečně ta hra skončí, já jsem tu hru vůbec nechápal, já nevím, jak ta hra vůbec fungovala. No a minule jsme skončili u noci 2. No a teďka máme poslední noc, noc 3. Tady máme hodina 3. V extra se nám nic nezměnilo, nebo jakoby změnilo. Tady máme extra 2, ale nevím, jak to posunovat, kvůli tomu, že to ani na kamerách, protože hlavní menu se posunovalo VASD. Teďka můžu zkoušet jakoukoliv klávesu a prostě se to z toho neposune. A já prostě nevím proč. Nevím proč to tak je, ale můžeme koukat na prostě Extras 1. Sice Extras 1 se nikoho nezajímá, ale to je jedno. No tak, abych to moc tady neobkecával, tak jdeme na noc 3. Tak, teďka V a SD, tam je, takže ho rychle potřebujeme zakrýt. Teďka to bude těžký, takže on bude všude. Teďka potřebujeme u dveří. U okna, takže u dveří. A pak ještě potřebujeme, teďka ať on zmizí, rychle potřebujeme skrýt jí. Podívat se na okno, takže ke dveřím a rychle zavřít dveře. Protože my se nemůžeme koukat na kamery, takže nevíme, kdy je u dveří a kdy je kde. Takže to musíme dělat takto. Ale teďka to bylo docela close, on podle mě za chvilku by nás jumpscarenul. Teďka rychle, ne, na něho, ke dveřím. Rychle, rychle. Musíme mu zavřít. Škoda, že to neudělá to černo. Abych věděl, že už není u těch dveří. Pokud tam teda je, což asi bude. Pokud není u okna, tak bude u dveří. Teďka u okna, ne, takže bude rychle u dveří. Mimochodem, sice to říkám asi furt, ale možná, že ne, teďka se nejsem jistý. Ale to se přiblížilo docela dost. No, ale založil jsem si, jako, už to je docela dlouhá doba, ale už mám docela dlouhou dobu, už mám Discord server. Na kterém jsem nově přidal nové boty. Do pytle! Takhle si to připravit. Vždycky. Dčko, rychle ke dveřím. Tak, teďka. Na chvilku skontrolujeme Dčko, skontrolujeme okno, tady je, takže si dáme pryč. Za tě fakt neukazuj mi hlavu a tvoji pracku. Teďka rychle ho schováme, jdeme k těmu a rychle k Raťafákovi. Ne, k oknu. To jsem z další fáze, zkontrolujeme jí. Ne, furt tam je. Tak, teďka je tam. Potřebujeme, ať se dostane do další fáze, ať můžeme zkontrolovat ji. A jdeme ke dveřím. Musíme aj kontrolovat to okno, protože nikdy nevíme, kde je. A kde teďka není. Zkontrolujeme ji. Jdeme ke dveřím, protože teďka jsem přesunul ke dveřím, pravděpodobně. Okno, tak ke dveřím. Rychle, rychle, zavří. Ať se tu k nám nedostane. To se mohlo stačit. Tak nestačí.
Rychle ke dveřím. Kámo, tak to už mohl dát jumps. To už bylo tak na hraně. Docela na hraně. Zaučít. Rychle se dostane do další. Ježiši, tak to. Zaučí to další. Rychle k oknu. Ale třetí nás už je těžká. Oproti té druhé, která byla tak jako těžká, tak tady tato je obrovsky těžká. Jako další faze, tebe zakryju. Rychle, rychle. Ježiši, tebe zakryju, rychle krvetím. Pak ještě zčekneme okno. Jestli... Ne? Krvečím. Možná se teďka, jak to pleklo, tak se přemístil k oknu možná. Je to mých dveří? Ne, tak je u dveří. Mimochodem vždycky, jak to sluníčko dám do té první fáze, tak nevím proč, ale vždycky se nějak pohne ta lampa. Nevím, jestli to tak mělo být, nebo zda je úmysl, nebo jak to je, ale vždycky se nějak pohne ta lampa. Tady je ulešák, ulešák, kde ne, ulešák. Teďka je kde? U dveří, zkusím. Škoda, že mi nefungují ty kamery, ale podle mě bych je i tak nemohl používat, protože on je dost rychlý. Jako dost. Všichni, co tu jsou, už jsou docela rychlí. A to jsou to... Tak to jsem se zlakl, protože jsem to omylem na chvilku pustil tam mezerník. A rychle kouknu. Rychle se dostane do další fáze, ať rychle můžu na chvilku k ní, rychle krvetím. Tak. Mimochodem, chci se omluvit, že nekomentuju nebo že neříkám, jaké věci jsou nové a tak, ale u té třetí noci se chci fakt jako soustředit, takže... Yes? Yes! Takže jenom jeden jumpscare. A to jsem si myslel, že bude víc. Yes! Yeah! Yes. Yeah. Odpad. Zatím fakt. A sluníčko. Ok. Tak doufám, že to je zatím fakt, nebo co to je. Yes. Půjdeme se podívat do Extens. Tam se nemůžeme hýbat, to je problém. No a protože se mi nešlo posunovat Extens, tak jsem si tu pro vás připravil jedno video z YouTube, kde vám ukážu, jak Extens vypadají. Děti, vy ještě nevíte, my čekáme velkou návštěvu, přijďte k nám, ujel boxer a ukáže mi nějaké No a to pro toho, co to video, to bude asi vše. Pokud si chcete hru zahrát, tak ji máte v popisku videa. No a já se s váma loučím a čau!